malém slovanském hradišti nalezli archeologové sekeru a kopí. Tento předmět používal voják, který se staral o bezpečnost hradic, který nerozpodařil jako zemědělec, ani nevyráběl zbraně, jako ne, ani ne šperky, jako řemeslník. Byl to člověk, který moc nepracoval, spíš zabíjel. Tento předmět byl uložen ve staré zbrojírně, na starém hradišti ve Slovansku a dochoval se tím, že byl někde položený. Zasypaný. Sekera používal i dřevorubec, který mohl nestarat se o bezpečnost hradišť. Byl to řemeslník, který mohl vyrábět různé věci z dřeva. Byl to člověk, který si žil svobodný život. Tenhle ten předmět mohl být nalezen pod kamenama, pod starým pískem. A dochoval se tím, že se zasypal nebo byl někde uložen.